dá. Aha. Oh yeah! Je to tady zas, 80. léta v nás. Petr Kotval, Standa Hložek, holky z naší školky. Je to teda fakt, tahle bomba bouchne a zůstane prach na diskotékách. Budou hrát ten známý hit, co má každý rád. Majda Lenka a Polenka s Veronikou a taky Věrka, Zdenka, Majka, Lenka s Monikou. No jasně Klára, Ančí, Bára, Mančí, už nevím čí. To všechno byly holky z naší školky senzační. Aha. Yeah, kde pak ty fajn holky jsou a kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý. Oh yeah! Pá, řekli jsme pár před školkou, bylo nám právě 6 a začalo další dívčí show. Škole Daniela, Michaela s Romanitou a taky Adriána, Mariána se Žanetou a hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše víry školních dní. Aha. Yeah, kde pak ty fajn holky jsou a kde mají žádostí naše lásky klukostí. Oh yeah! Čau, řekli jsme čau před školou, náho nám na 15 a začalo další dívčí show. Jo, bylo nám 6 a tak se nám zdálo, že ke štěstí stačí jen málo. Každý den jako novej sen, měm já a ty hráli si jen, netušili, co je to špatný den, samá legrace, já byl spokojen, ale jak šel čas a psal své řádky, byly pryč dětské hrádky, moc se toho změnilo a je mi to líto. Ten, kdo to zažil, dobře ví to, že holky z naší školky měly šarm. Majka, Lenka, Věra, Zdenka, Klára, jo a naše Bára, tohle to byl náš tým holčičí, co s každým klukem zacvičil. Hezva Šárka, Třída, Klárka, Táňa, jak jsem a taky Senza, Jinka, v kolenkách veselá jen a všechny v sexy tričku, postavičku měli ham, to prostě prýma štace, inspirace k maturám. Aha. Yeah, kde pak ty fajn holky jsou a kde mají zaspěví naše lásky vysmění. Oh yeah! Au, vzdychli jsme au, čau a pán, už se dál nekoná žádná dívčí školní show. I když pak poznali jsme spoustu dalších dívek a jmen, plavovlásky, černovlásky, žádně sen. V rytmu diska zdáte zblízka i v náručí, přesto jsou stále holky z naší školky nejhezčí. Aha. Yeah, kde pak ty fajn